Ahoj, já jsem Honza a ve druhé lekci vás provedu přihlášením do administrace WordPressu a ukážeme si základní úpravy našich stránek. Tak jdeme na to. Do adresního řádku si napíšeme název naší domény a za lomítko napíšeme koncovku wp-admin anebo wp-login.php. Samozřejmě se musí jednat o doménu, na kterou jsme instalovali samotný WordPress. Po úspěšném přihlášení jsme se dostali do naší administrace WordPressu. Jako první vidíme nástěnku. Zde máme mnoho užitečných informací. Samozřejmě se dá nástěnka upravovat, takže můžeme některé okénka zavřít, některá okénka můžeme přemístit. To vše můžeme dělat v nástěnce. Vlevo máme nabídku rubrik nebo podrubrik, kde vidíme první nástěnku, poté příspěvky, média, stránky a tak dále až samotné nastavování a instalaci pluginů přes vzhled, různé instalace šablon a to vše si ukážeme až později. Teď je důležité ukázat si, jak se dostaneme na naši stránku, aby jsme mohli upravovat a přizpůsobovat její vzhled. Dostaneme se tam přes odkaz, který vidíme tady nahoře, je s domečkem a u něho najdeme název našich stránek webových, který jsme si zvolili již při instalaci WordPressu. Takže zmáčkneme tento odkaz a dostaneme se na vzhled našich webových stránek. Dále si ukážeme, jak tedy upravovat přímo naše webové stránky a to uděláme přes odkaz přizpůsobit, jak vidíte tady s takovým štětečkem, takže zmáčkneme přizpůsobit a tím se dostaneme do takového základního menu, které nám nabízí samotné šablony. Takže pokud zvolíte jinou šablonu ke vzhledu vašich webových stránek, tak menu bude o něco jiné, bude mít jiné nabídky na úpravu a pojďme ukázat, co jednotlivé rubriky tady v tom menu nám nabízejí. Máme tady základní informace, kde si můžeme zvolit logo našich webových stránek, název webu, popis webu a ikonu webu. Ikona webu se bude zobrazovat nalevo od přímo názvu našich webových stránek v adresním řádku. Logo si zvolíme z naší knihovny médií. Ze začátku tam žádné obrázky nemáme, takže musíme zvolit nahrávání souborů a z nahrávání souborů vybrat soubory. Poté vybereme soubory z našeho počítače a ty se uloží do knihovny médií, z které pak můžeme různé obrázky vybírat. Název je jasný, popis webu je jasný. Některé šablony ještě nabízejí možnost zobrazit název a popis webu. Pokud tak odškrtnete, bude se zobrazovat samotné logo a název a popis webu se zobrazovat nebude. Pokud zaškrtnete,
bude vidět jak logo, tak samotné názvy a popis. Tímto jsme si tedy ukázali, jak se dostaneme na úpravu našich webových stránek a jak se dá vložit naše firemní či osobní logo.